Čau lidi, zdravím vás David u prostě takového videa, kde se tady s náma seznámí youtuberka a ona za chvilku přijde, takže přichází Denisa Stránská. Takže čau lidi, já jsem Deňa, znáte mě z mého kanálu Deniska Stránská. A takže je mi 11 let, že jo, prostě mám třeba, já nevím kolik mám lajků, ale mám přibližně 20-10. No tak nějak, 20 až 10 mám, protože že jo, já natáčím chvilku, ale tak to je no. Asi 3 měsíce. No, 3. A mám 10 odběratelů, takže se můžete kouknout na moje videa. Takže bude to když tak dole v popisku. Normálně do komentářů se napíše prostě Deniska Stránská, dá se to odeslat. A vy se můžete na mě kouknout prostě na YouTubeku. Mám 51 videí. Jestli vám to neukáže, tak nevím, protože bráchovi se to taky neukázalo. Takže tak a můžete prostě mi dát like, dislike a odběr. Dislike ne, to je pak špatný. No to je jedno, ale tak já budu vědět, že jo. No a jestli se vám video líbilo, tak prostě odebírejte i mýho bráchu, to už je jedno, dejte mu like, odběr, dislike, koment, já už nevím. Tak jo, takže čau! Čau!